Lidi, já vítám na Kačkovém kanále a já už vám předám Kačku. Na Kačko. No. To je Kačka. Jo, čus. Čus kámoši. Tak jo, já jdu hrát Minecraft. Čus. Tak jo. A nebo budu hrát Hungry Shark. Tak já si to zahraju. Jo, já ti to tam jenom dám. Já to umím. Já si to zahraju místo Kačky. Musíš to ale trošku nastavit. Takto, ano. Já to dám hlavně na YouTube. To jde. A ještě mě jste nepřivítali. Protože on bude hrát. A slunko! Konečně slunko. A vy jaké máš papu? Kačko! My spáte. Kačko! A já zase spáte. Pojďte to načítá. Už. Jo? Svátek. Akci. Ukáž. A jsme když tak lidi na zahradě, že Kačku jsme na zahradě. Jo, jsme na zahradě. Asi přes víkend budeš vydávat hodně videí, ne? Jo, protože já jsem to předtím nestihla, protože jsme furt měli školu, měli jsme hodně úkolů a navíc jsem byla na klubu. A to bylo nejhorší, protože jsme dostávali každý 11 tak 1000 úkolů. Nejdlouho byly půl třetí. Tolik. Ale my natáčíme, mám. Za 28 minut. Až za 28 minut? To bylo dlouho. Už jsme tady lidi. To se natáčíš? Vypadí, vole, ty to nemáš co dělat. Hej, a natáčíš? To je Kačky. Kačeny. Vídovi. Jo, je. Kde ty na to nemůžu se... Jde to zrupnout, ten Minecraft. Jaký Minecraft? Co máš zezadu? Jo, jde. Už si Kačka si převezme, kámo. Jo, převezmu. Vražda, hromadná vražda, rybiček. Au. Blbá medúza. Co? Sakra, já nic nevidím, tak já toto video lidi ukončím tak. Čau. Čau.